Tento týden je opravdu bohatý na novinky ze Cyberpunku. Máme tady další novinku o DLCčkách, tak jdeme na to. Pokud se ti bude náhodou video líbit, tak tam prosím tě hoď ten like. Jenom 10% mých diváků dává na video like. Nevím proč, pokud se vám to video nelíbí, tak třeba dejte i dislike, ale pokud se vám líbí, tak dejte like, mi to strašně pomůže. Díky. Nejprve jenom doplnění z minulého videa. Zjistil jsem, co znamenají ty ostatní zkratky. Například DLC 2 je poses, to budou nejspíš nějaký nový pózy do toho fotomódu, což úplně nepotřebuju, ale dejme tomu. Cup 01, k tomu se ještě dneska vrátím, to je nějaká mise ve čtvrti Kabuki. Potom DLC 4 Quartz, to je podle mě nějaký auto, takže možná dostaneme nový typ auta. DLC 8 Mirror, to všichni si myslej, že to bude úprava vaší postavy před zrcadlem, to znamená, že přijdete do vašeho bytu, podíváte se do zrcadla jako normálně, ale budete tam mít třeba úpravu vlasů, úpravu nevím, očí, fousů a tak dále, to by bylo fakt super. DLC 10 Monster, to furt netuším, co to je. DLC 11 je Luke, to by taky mohlo být zpětý s tím fotomódem. Můžou to být nějaký nový ksichty, taky úplně z toho nejsem moc nadšenej. DLC 12 M-Finish, to vypadá na nějaký jakoby finish movementy v nějakým souboji. Pokud si pamatujete, tak do Zaklínače 3 taky přišly takový ty ukončováky, kdy prostě někomu ufiknete hlavu, je tam taková pěkná animace. Takže to by tady třeba taky mohlo být. DLC 13, opět Weapon Pack. DLC 14 a 16 odkazují na čtvrť Arroyo a Japantown. A právě o DLC Kabuki, Arroyo a Japantown vyšly dneska nový informace. Tak se na to jdem podívat. Vypadá to, že tady ty free DLC, tady ty tři free DLC byly hratelný už celou dobu. Pokud jste modér, tak byste k tomu, nebo byste měli vědět, jak vlastně otevřít, jak zpřístupnit tady ty mise. Uživatel na Redditu jménem Nomad o tom má příspěvek. Píše tady právě DLC 3 Kabuki, DLC 14 Arroyo a DLC 16 Japantown, že je to opravdu hratelný, má tady o tom i videa. Nějak si to pomocí módu zpřístupnil a opravdu ty mise v té hře jsou. Vypadá to, že to je nějaký content, který se do té hry nevešel, ale opravdu ty jednotlivé čtyři mise se odehrávají v těch čtvrtích Kabuki, Arroyo a Japantown. Takže klidně se podívejte na tady ty YouTube odkazy. Ty mise jsou strašně zabugované úplně brutálně, protože jsou z té hry jakoby vzatý, nejsou tam pro nás normální lidi, ale pro modery to je asi jednodušší si je zpřístupnit, tak oni si je zahráli, jsou strašně zabugovaný. Doufám teda, že ty free zakázky nejsou tady ty, protože jsou opravdu krátký, je to prostě quest na 5 až 10 minut. Já vím, že to je free, ale prostě tím, že už v té hře jakoby jsou, akorát jsou strašně zabugovaný, tak v podstatě CD Projektu není to tak těžký prostě je odbugovat a vydat jako free, protože už jsou prostě hotový, jsou nadabovaný a tak dále, takže opravdu hodně informací se dere ven, hodně líku teďka za tady ten týden. Tady ten je jeden z nich, ale jak říkám, doufám, že nám dají trošičku víc. Já chápu, že to jsou free DLCčka, rozhodně ty placený budou větší, delší. Můžete se na to podívat sami. Je fajn, že dostaneme aspoň něco, ale zároveň je na prd, že už teďka se můžeme vlastně podívat
jak budou pravděpodobně ty free DLC mise vypadat. Já jsem to neskoušel hrát sám, protože opravdu nevím, jak se k tomu dostat, ale klidně se můžete podívat na tady ty 4 odkazy na YouTube. Jsou to 4 mise, asi jak chcete. Děkuju moc krát za shlédnutí tady toho videa a já doufám, že se uvidíme u dalšího. Yeah!